Nechci, nechci zase tady jezdit. Ty kráso, Trabant, takový sra... Ne, ne budu to djelati. Ne budu! Ty to má složitole. tohle? Ty vole, to složit, Ty vypadá, že to je z jednoho kusu a vím, že miliarda. Ty vole, to jsem se měl spíš líbučit. Ty ole, to jsem se měl spíš líp učit. Koukám, že jsi spořídil sportáka. Čau ole, jo jo, mám teď tohle žiadlo. Tak co? Dokázal si tu obci aspoň převést zpátky? Jo, už je zavřená, snad nestrhne. Ale byl to teda voser. Jela mi za to právě dal tohle fáro. Tohle jsou spíš zbytky z něčeho, co bylo auto, ne? <laughs> Klídek, teprve to skládám. No, ale je pravda, že mi nějaký součástky chybějí. Hele, věděl bych, kde bys je mohl zkusit splašit. A co víc, kde bys si na ně mohl vydělat prachy. To myslíš ten kšeftík, který jsi zbyl omrknout? No jasný, je to tutovka a hodí to dobrý peníz. No dobře, a kdyby to teda tak jako mělo být? No, ideálně hned dneska. Aha, no tak, no tak jo, tak půjdeme? No, Ona je to spíš noční brigáda, jestli mi rozumíš. Sejdeme se u sedu v 10 večer a já ti řeknu, co a jak. Aha, no tak, tak jo. A mám si na to vzít nějaké oblečení nebo nebo něco? Klídek, já mám všechno připravený, přichystený. Ty tam hlavně buď včas. Dobře, budu tam.